Nazdar urbexéři, dneska vás vezmeme do takového malého baráčku. Ten už je asi nějaký pátek neobývaný, ale dveře se nám otevřely až teď. Je to taková trošku garzonka, jeden obývací pokoj, chodba a nějaká kuchyň. Bylo tam docela dost vybavení, vypadalo to jako, kdy tam někdo bydlel, ale podle stop plísně na stěnách a krásného vymalování, tam asi už další dobu nikdo není. Zatím se ho nevzali do parády žádný vykradači kovů, protože všude okolo byly poházený různý klíče, nářadí, ale předpokládám, že v nejbližší době se tak stane. Starožitnictví, tam byl takový krásný kredenc, někomu by se mohl hodit a doufám, že ho nikdo neodnese. Na půdě toho moc nebylo, v podstatě jenom prázdná půda s pavučinama. A vedle baráčku byla taková dílna, když to byl asi nějaký chlív,